Hnedka ze začátku bych chtěl jenom zdůraznit, že tohle video mělo být původně udělané formou animace, jenže narazil jsem na dva dost důležité problémy. Ten první, že nemám grafický tablet, bez kterého by se to teda samozřejmě nějak dalo udělat, ale bylo by to podstatně těžší. A ten druhý problém, že nemám ani špetku talentu na malování, takže to budu dělat touhle pěkně divnou formou. A asi můžeme jít rovnou na to. Myslím si, že docela dost důležitá informace je vědět, kam jsme vůbec na ty hory jeli. Jeli jsme přesně někam... prostě někam sem do té oblasti, řekněme. Cesta tam vypadala asi nějak takhle. Ve skutečnosti to spíš vypadalo nějak takhle. A když jsme tam přijeli, tak samozřejmě přišel čas na to si vybalit a poodhalit tajemství toho, jaké pokoje dostaneme. Naše skupinka 4 lidí, já, Joska, Menirex a kameraman Viktor jsme byli na jednom pokoji a čirou náhodou dostali jsme apartmán. Byli jsme rádi. Jenže když jsme tam vešli, narazili jsme na jeden menší problém. 1, 2, 3, 4. Spal jsem na gauči. Na tomto pokoji se odehrálo mnoho věcí, jak už naše dívání se na kvalitní filmy, nebo dívání se na kvalitní pořady, Justiční stráž! Justiční stráž! Co je? Co je? Okamžitě. anebo natáčení kvalitních videí. Čerstvé. Nápoj hodný bohů. Potom ano, samozřejmě byly zde i jako další věci, jako například večeře, obědy, nějaké aktivity, ale tyhle věci nás nezajímají. Nás zajímají ty divné věci, které se staly a které stojí za to, aby jsme je říkali. Během lyžování se nestalo nic jako závratného, maximálně tak pár pádů. A asi jako jediná věc, co mě teďka napadá, je, když jsem si já zkoušel hrát na Nia z Matrixu. Samozřejmě tu hulku jsme narovnali a asi jsme ji i vrátili do půjčovny, jestli si dobře pamatuju. Ale to je vedlejší. Jednou jsme šli taky na takovou menší túru a samozřejmě ta túra musela skončit v cukrárně, to by jinak nebyla túra, že ano? A no během téhle túry, kromě natáčení dalších kvalitních videí, celý tento výlet doprovázely i různé divné aktivity, které už si nepamatuji, proč jsme vlastně dělali. Himmler. Samozřejmě po každém těžce vydřeném dni, kdy jsme lyžovali, hráli hry, All right, we're playing. chodili na tury, jedli a dělali všechny tyhle velmi náročné fyzické aktivity, tak samozřejmě nás v noci čekal odpočinek, vypracovaný odpočinek, který jsme si opravdu vydobili. Ano, ten úžasný odpočinek na tom gauči, normálně vzpomínám na něj. A ještě hlavně to ticho tam bylo velmi dobré. Takže jde chleba s máslem se salámem,